Více než 1 miliarda lidí trpí nedostatkem vitamínu D. To ovlivňuje zdraví imunitního systému našeho těla, jeho schopnost vstřebávat vápník a udržovat zdravé kosti a funkční svaly. Víte, zda je vaše hladina v pořádku? Jednoduchý krevní test odhalí, zda máte vitamínu D dostatek, nebo zda je čas jeho hladinu zvýšit. Ne nadarmo se vitamínu D říká sluneční vitamín. Slunce je naším nejpřirozenějším zdrojem vitamínu D. Tímto způsobem ho můžeme přijmout až 80%. Kolik času skutečně trávíte na slunci? Náš životní styl nás nutí trávit hodně času uvnitř. Když už vyjdeme ven, používáme opalovací krémy a oblečení. To sice chrání před škodlivými paprsky, ale pro vstřebávání této látky už to tak dobré není. Pokud máte světlou pleť, musíte trávit na slunci přibližně 15 minut denně, abyste si vytvořili vitamin D. Pokud máte tmavší pleť, potřebujete až 6x více slunečního záření. Ideální doba pro tvorbu vitamínu D ze slunce je mezi 10. a 15. hodinou, kdy jsme v práci. Od října do března si většina z nás na severní polokouli nedokáže ze slunce vytvořit žádný vitamin D. Hladinu vitamínu D tak doplní jídlo. Bohužel většina potravin, které dnes jíme, neobsahuje vitamínu D dostatečné množství. Jíte pravidelně rybí kůži a hodně jater, vaječných žloutků od slepice z volného chovu a syrové houby kryminy? Pravděpodobně ne, a to platí pro mnoho z nás. Čím větší váhu máme, tím více vitamínu D potřebuje naše tělo vstřebat. Vitamin D se v tělesném tuku ředí a obézní lidé ho potřebují 2 až 3x více než ostatní. Naše potřeby vitamínu D jsou individuální a mění se. Hladina vitamínu D se v průběhu roku mění v závislosti na tom, kdo jsme, kde a jak žijeme. Je třeba sledovat jeho hladinu a chodit na pravidelné preventivní lékařské prohlídky. Chodíte na pravidelné prohlídky k lékaři? Pokud ne, nevadí, pomůžeme vám ujasnit si fakta a udržet si přehled o vašich základních potřebách vitamínu D. Posvěťte si na své zdraví. Věda vám řekne, kolik vitamínu D máte, a příroda se o něj postará. Objevte náš koncept vitamínu D. Je dynamický, je posilující. Jde o nejnovější přírůstek do testy podložené strategie výživy společnosti Zinzino. Sledujte svůj stav pomocí testu na vitamín D od Zinzino. Důvěrný a vědecky podložený domácí test. Intuitivní a přehledné pokyny. Pro pravidelnou kontrolu hladiny a úpravu příjmu. Osobní doporučení. Snadná a přirozená úprava hladiny pomocí ZinoShine Plus. Zcela přírodní doplněk stravy. Vitamin D3 ve své nejvíce bioaktivní podobě. Volně rostoucí lišejník. Širokospektrální hořčík, který pomáhá tělu vstřebávat vápník. Snadno přizpůsobitelné dávkování. ZinoShine Plus podporuje váš imunitní systém, snižuje únavu a vyčerpání a udržuje funkčnost svalů, kostí a zubů. Dokážeme vám, že zdravější způsob života za to stojí. Od průkopníků osobní výživy podložené testy.